se vás tak těším. Ty vole, ti to neurve s tebou. No, zvedni se. Jsem myslel, že tady je lanovka. Tak vlakem jsme ještě na bajka nejeli. Jo, je zubačka, zubačka. Televizor. Vzdenky. 520. Press here or no? Okay, okay. Pepo, máš na straně? Majskoke! Jej, čalá, lehá! Tadá, chabar! Ale tady drží to pěkně! O, na všechno páchu to! Já to tam krouký, můj mír! Hobluj, hobluj, hobluj! Dajmu, dajmu! Dajmu! Neptej se. Hej kámo, můžu ti říct? Bombí, padla, bombí. Spadla a dívej, co se stalo. Praská mu klika. Nespadl se, já se nespadlo. No to dělají z molitanu, je? To dělají z molitanu. To musím říct já, že? Skoč tam taky! Neboj se Rágora! Bude přímo má vlno! Tak vás vítám tady, že? Poslední západ, když to bude. S klukama tady ve vláčku. Bacha. Tak jestli jsme zase chtěl ty, víš? To jenom to, jak jsme nechte vodě, víš? A jdu, jo? Kde jsme byli? V Polsku. Co jsme tam dělali? Jezdili na kole. A jaký to bylo? Dobrý. Počkej, a s kým jsi tam byla vlastně? S tátou. A s klukama? A s mámou. A co to je za kluky? Za zavrutýmu. Jasný. Tak jo, tak zas někdy. Ahoj.